Petr Klokočník je ze společnosti Morris Design. Petře, dobrý den. Dobrý den. Petře, vy se zabýváte distribucí dvou prestižních a kvalitních značek. Letterman a Ledlenser. Jaká je to značka? Není tak úplně známa. Ledlenser je německá značka. Je to v podstatě firma Zweibruder, která značku Ledlenser vyrábí, tak sfuzovala s Lettermanem, tak proto tady představujeme obě dvě značky. Jsou to německý letkový svítilny s pětiletou zárukou, jsou vysoce kvalitní, s vysokou svítivostí, dneska není v podstatě nic lepšího na trhu. Těch řad tady vidím, že opravdu několik, tak můžeme začít třeba o těch nejmenších. Zase ty řady jsou podle velikosti od klíčenkových po ty největší, liší se od sebe výkonem, všechny mají společný to, že uvnitř těch svítilen jsou použitý pozlacený kontakty, takže jsou odolné vůči korozi, všechny ty svítilny jsou vyrobený až na jeden typ zeleníkových slitin, takže jsou i odolné proti pádu a proti výkyvům teplot a tak dále. Viděl jsem, že některé typy mají takový zoom, že si vlastně můžeme vyrábět to ohnisko tam, kde potřebujeme. To je vlastně, vlastnost toho zoomu je jedna z věcí, která řadí vlastně nebo staví Ledlenser na špičku ledovce ve výrobě svítilen. Tenhle systém zoomování je patentovaný celosvětově, nepoužívá ho žádný jiný výrobce. Tak. Spočívá to v podstatě v tom, že dosahujeme vysoké účinnosti té letky díky tomu, že je založený vše na principu lomu světla a ne na principu odrazu světla jako u všech ostatních konkurenčních výrobců. Myslím, že i tady nejen záchranáři, ale vlastně každý třeba motorista nebo někdo, kdo se pohybuje ve vypjatém prostředí, najdou zajímavé kombinace nástavců a režimů nejrůznějších jako výstražních majáků. Různé režimy, světelné režimy na těch svítilnách jsou dneska už v podstatě u všech výrobců automatický, takže dneska funguje u svítilen blikání, snížená svítivost, SOSky, různý typy stroboskopů. Ledlenser vyrábí spoustu doplňků k různým typům svítilen, což znamená třeba od signální kužely, které vám zabezpečí nějakou bezpečnost na silnici, když třeba vyměňujete kolo. Různé typy držáků na kola, na zbraně a tak dále. A když se podíváme na ty největší, jak to jsou opravdu děla? Tak největší baterku, kterou tady máme, tak je X21R, která dosahuje svítivosti až 1600 lumenů. Dneska v novější verzi ještě je ta svítivost zvýšená. Dosvit je někde kolem půl kilometru. Kde vaše produkty najdeme? Naše produkty prodáváme prostřednictvím maloobchodní sítě prodejců, takže najdete v Hudy, najdete je v dalších jiných obchodech, momentálně třeba i v Alpine Pro a další jiné, Alpsport, jejich vícero. A informace najdeme také na stránkách? Informace najdete na stránkách www.letterman.cz nebo www.ledlenser.cz, kde je vlastně průřez celým sortimentem. Jsou tam informace o tom, jak pečovat o baterky, o nástroje, veškeré informace o výrobci, o zárukách. Novinkou teď je, že vlastně všechny produkty mají svůj certifikační kód, takže vlastně koncový zákazník si může nůž nebo baterku zaregistrovat na našem webu a dostane vlastně záruční list přímo e-mailem, buď na 25 let u Lettermanu nebo na 5 let u Ledlenseru. Petře, já vám děkuji, ať se daří. Děkuji vám taky. Tak tomu já říkám kvalitní pomocník. Letterman a Ledlenser.